Letošní plesová sezóna ve Studénce je úspěšně za námi. Minulý víkend ji uzavřel vyprodaný Dělnický dům. Na studentský ples se tady přišli bavit více jak 400 návštěvníků. Série plesů Střední školy ekonomicko-podnikatelské byla zahájena v roce 2002. Letos poprvé se ples uskutečnil ve spolupráci s Městským kulturním střediskem Studénka. Zájem o něj byl obrovský. Vstupenky byly vyprodány během několika dnů. V úvodním bloku se na parketu vystřídal bílovecký taneční klub Styx, capoeira nebo latinskoamerické tance. Program dále probíhal na 2 místech. O zábavu na velkém sále se starala studénecká skupina A-Band. Zrcadlový sál nabídl breakbeat a drum and bass s místními DJ. Abych pravdu řekl, tenhle ples je velice výborný, co se týče mé návštěvnosti, tak je to první zkušenost. Tak líbí se mi rozmanitost hudby, protože nahoře je prostě stage pro lidi, kteří nemůžou prostě třeba disco nebo takový ten společenský tanec. A jinak prostě taky hodně zájemců a hodně lidí, kteří z různých škol a kamarádů a známých. Já myslím, že super, že se tady líbí všem, no. Hlavně, že to je taková mladá společnost, takže je to zase něco jiného než městský ples. Co bylo tady na plese? Hej kámo, hej nebudeš mi věřit, hej bylo to tady brutální. Je to tady zcela parádní a není to ples, je to akce. Je to jedna z největších akcí, která se tady udává za tenhle rok. Super! Já si myslím, že ten drum and bass tady, tak se akorát hodí k tomu, prostě jede ta party a prostě rozjíždíme to na pole.